Takže bych vám chtěl pěkně v hrazdě. Samozřejmě uvidíte akci dnešní školky. To tady taková propagační díta. Abych ještě zmínil naše partnery, co je mi firma M-Style, která dává kuku na hradní na svým motocykly. Firma LS2, která dává kuku na... A mluvám se za svůj hlas, nepažil jsem včera, ale ty dva dny moderování mi dali zabrat. Ale to už je vedlejší, poprosím na scénu kluky od Trial Bicycle, Vaška Grice, Vaška Koláře, tady Vaše Gric, modrá bikina, je mu 22 let, sport dělá nějakých 14 let, je to 3x sportovní České republiky, 2x mistr České republiky, mistr Evropy a třetí na mistrovství světa. Tady nahoře vidíte Vaška Koláře, jezdí 20 let a zvíčte ho úspěchů, 14x mistr České republiky, vítěz světový pohár, vítězství, 6x mistr Evropy, 3x více mistr světa a 18x mistr světa, bajte jalo! Tady za ním je Adam Halmej z Brna, Adam Miller, krásným backflipem. Kluky samozřejmě ještě uvidíte, doutáme nahoru na rampu. Tady jak říká 18. mistr světa. Poprosím o váš potlesk, toho člověka málo kdy uvidíte na takovýhle show. Beko, povedeme do strany. Tak, teď bych poprosil kluky z Trialu, aby si vzali kluky do parády. Budete to mít na obou stranách, ať nikdo neříká, že neviděl. Takže po mé levici vaše Gric s Adamem Halbichem, po mé pravici vaše Kolář, Dané Milerec. Šli byste si tam lehnout? Budete mít možnost. Tak co? Dáme nějaký lidi z publika? Jako první se na to pustí vaše Gric. Vašek pěkně pedal flipem, rozjezd. Nějaká geodezie, musí se naměřit, jak to přesně má rozjezd, jak to má vypadat. Pojďte na hecová. Vašek Gric. Tak co, Praho, jste tu? Vaše Gric. Za ním se nahoře nám pěchista, vaše kola. Jak už jsem zmiňoval, 18. mistr světa, takže by to neměl být žádný problém. Jo. Ještě dáme nějaký lidi navíc. Tady tam pošleme Honzu Hruba. Pojď. Jo, ještě je tam rezerva. Honzo, pojď. No, pojď. Ty jsi to celý vymyslel, dělej. Chcete, aby tam šel Honza zilenout? On je vždycky podělaný strachy. Jako motorky jezdí na benzín, tak tyhle kluci jezdí na váš potlesk. Pojďte jim dodat tu energii, to odhodlání, aby to dali. Mašku, pojď! Hele, jak jít leš, ještě leš, já jdu zvládnu. Takže 70. Mašku, pojď, dáš to? To už je trošku přes čáru, co? Pojď, není to věc, není. Vrdneš mi o super a vyhodím tě. Pojďte, Maška, vyhecovat. 10 lidí, který ještě dneska nedal.
Lukáš Petráček je z Berouna, je mu 31 let, 15 let závodně jezdil triál. Je to takový univerzální jezdec, umí skákat přes balvany, stromy, před vozek, umí jezdit po předním, pozadním. Do toho jezdí s mukama na čtyřkolce, na skutrech. A teď po novu začal trénovat na Hondě CBR 600. Takže ho brzy, myslím si, že třeba příští rok uvidíte na pozici sunlightingu. Teď ho prosím potlesk Lukáše. Lukáš je 8-násobný mistr České republiky, má 3. místo na Evropě a je 17. místo, má 17. místo na světě. A Lukáš je právě jeden z těch modelů Rydera, který odmítá jezdit, když nezvete. Potrapte se mnou vaše hlasivky. Wow, no food. Jako ze slabikáře vyšvihnutej. A zakončený výkon po předním kole. Lukáš vám se ukázal pravý triál. Skoky na místě, o 180 stupňů, pojď. Já myslím, že to dáš bez šlábnutí, tak je to přece hodnocený ve vašem... Jak už jsem zmiňoval, jezdí na kávě 636. Já se na to podíval ze zhora. Takže Honza je zrovové, tam tady dělá 7 let. Jako hobby jezdí agresivní inline, bez skateboard. Tak vám pěkně na řeši, jenom si vás tam nahecuje. Tak, dáváme se tady po Honzovi. Honza umí hodně těžký trik a určitě vám ho chcem ukázat, ale je to hodně náročný. Musí to uklidnit ten stroj. Honza zbože! Je to tam, dámy a pánové, poslal to tady, že víme druhý.